Upřímně přiznávám, že v mých představách k naplnění ideálu prezidentského kandidáta stačí málo. Šance porazit Andreje Babiše a nebýt přitom evidentně horší než on, napsal v únoru. Dodal, že si živě představuje, jak se stoupenci různých variant ideálu mezi sebou budou v předvolební době slovně masakrovat a jinými způsoby ilustrovat pravdivost poučky, podle níž je perfektní nepřítelem dobrého. To zas budou nervy a možná taky velké mrazení, připustil. Publicista, spisovatel, scénárista Ondřej Štindl, můj dnešní host, vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu, kde je Barbara Tachycí. Osobnost plus. Tak, pane Štindle, než se dostaneme k tomu, jestli to bude nebo nebude masakr, tak jenom chci připomenout, že podezření prezidenta Zemana na sabotáž při té jeho loňské hospitalizaci nebylo podle. Vrchního státního zastupitelství důvodné. Už se nechal slyšet kancléř Minář, který řekl, že je to chyba rozhodnutí a že hrad bude využívat všech opravných prostředků. Ale mě by jenom zajímalo, přemýšlel jste o tom, co vlastně prezidenta a celý ten tým jeho, bez ohledu na jeho kvalitu, prostě vedlo k, do této předem prohrané bitvy? To byla otázka na tělo. Moc jsem o tom nepřemýšlel, <laughs> protože upřímně mám pocit, že v létě 2022 už není moc důvodů přemýšlet o tom, jaké jsou motivy jednání odcházejícího prezidenta a jeho týmu. No, možná to není tak úplně, možná to tak úplně neplatí, protože ještě před sebou má pár měsíců a během těch pár měsíců se mohou díti ještě různé věci, včetně do volby radyče, nebo a tak dále. Ale tak se ptám jenom, jestli vám tenhle poslední, zatím poslední akt Miloše Zemana. Prostě nepřipadá zvláštní. Mně připadá naopak velmi zemanovský a myslím, ale máte pravdu v tom, že samozřejmě prezident i odcházející má určité pravomoce a třeba v případě výběru guvernéra Národní banky, jako Miloš Zeman, jak si projevil silné odhodlání jich využívat, ale myslím, že zrovna ta záležitost, o které jste se zmínila, to je spíš takový zemanovský folklor, na němž skutečně s postupujícím časem záleží čím dál méně. Jasně, ale Miloš Zeman nikdy nedělal věci, od kterých bych nečekal nějaký efekt. V tomhle kontextu mě zajímá, o co mu vlastně jde, protože jeho popularita jde pro dolů, ostatně stejně jako vládě. On je na nějakých dvě, 28% tuším byl ten poslední průzkum. A tak zdá se, že ať hraje jakékoliv hry, tak prostě ty hry nefungují už na veřejnost. A nebo mu o důvěryhodnost nejde. Vůbec. Já myslím, že nemá důvod usilovat o nějakou důvěryhodnost nebo popularitu, Přesnou. protože už mu ta popularita k něčemu nemůže být, protože počretí prezidentem on už nebude. A myslím, že to ostatně jako ukázal i během, toho, během těch posledních dvou let nebo tří let, tím, jak vlastně ignoroval ne nutně jako ve, ve špatném slova smyslu, postoje toho nějaký, to nějak, nějakého toho tvrdého jádra svých voličů. Kdyby, kdyby mu asi šlo o to, aby si udržel vyšší popularitu, tak by asi nevystupoval tak razantně pro uzávěry a pro očkování. Asi by nevystupoval nebo nemluvil tak uh, o, o režimu, Putinově režimu po začátku války, kdy to vypadalo, že Miloš, bom, Miloš Zeman je pomalu odhodlaný bombardovat Moskvu. Uh, já si nemyslím, že u něj došlo jako k nějakému prozření, ale spíš mu to už může být jedno, tak se podle toho chová všechny jeho činy a slova, a pak už půjdeme od něj, nebojte se, ale zatím nenasvědčují tomu, že by, mi, že by mu jeho činy a slova byly jedno. Ale naopak, že cílí na naštvání někoho. Když dneska podezírá um, um, senátory z toho, že chtěli udělat půjč, tak prostě stále cílí vlastně na tu entitu lidí, kteří vyhráli poslední volby, sestavovali vládu. Je to tak. Takže se ano, předpokládám, já ne, se nebudu tady stylizovat do uh, prezidentova psychoterapeuta, protože tenhle nikdo je jako nechce. jeho zajímavé, rozhodování to nemá. Ale já si, já, já si mysl, myslím, že taková ta pověst uh, Miloše Zemana jako, politika šachisty, který prostě má promyšlených 60 tahů dopředu a pak to na, na té šachovnici nějak totálně jako rozmetá. Že je trochu nadnesená, že, nebo trochu hodně nadnesená, že úspěchy, nesporné politické úspěchy Miloše Zemana možná vypovídají spíš Víc o schopnostech jeho protivníků než o jeho genialitě. Teď mluvíte o politických výsledcích v souvislosti s dvěma vítěznými volbami na prezidenta. Ano, přesně tak. Samozřejmě jako Miloš Zeman, což on má dobrou paměť, ještě pořád, takže si dobře pamatuje, kdo ho kdy kdo mu kdy nějak jako skřížil cestu a rád projeví, jako že nezapomíná. Ano, on, ale... on, dodnes, on, dodnes, nosí v hlavě jména všech eh, sociálních demokratů, kteří ho v čele se Stanislavem Grošem prostě nepotvořili eh, ještě v době nepřímé volby prezidenta do tohoto úřadu, je to tak. tak. Já, já ho, ho neskouším, ne, jestli jenom, si informativně všichni, ale. Ne, já ho čtu, jenom já čtu, no, co říká, jak no. jedná, a z toho mi připadá, že prostě stále díky své skvělé paměti, tak žongluje s tím, kdo mu ublížil a kdo mu neublížil, a podle toho taky rozdává své výroky. Ale zároveň, myslím, skutečně v tomhle čase už ty jeho možnosti jsou značně omezené a už se to skutečně dostává do oblasti spíš nějakého folkloru. Když jste řekl, že dvojí vítězství v prezidentských volbách Miloše Zemana spěč, svědčí spíš o kvalitě, nekvalitě proti kandidátů, tak se tam dnešní sestava kandidátů. Vás o něčem přesvědčilo nebo nepřesvědčilo? Já myslím, že to není až, až tak důležitý o tom, kdo mě přesvědčil nebo nepřesvědčil. Jde spíš o to, jakým způsobem ta volba bude probíhat. Jestli jste teda četla vryvek nějakého mýho článku... No já dokonce celý si... článek a dokonce ne jeden. Který, který se moc nepamatuju, ale v zásadě sám se sebou souhlasím. <laughs> že nakonec na uh, skutečně to základ, ta základní věc pro mě teda je, aby aby ten někdo, kdo bude v tom druhém kole uh, byl byla ta lepší varianta a což myslím, ta vla, ta laťka skutečně není z, m, nějak jako závratně není vysoko. vysoko. <laughs> a No. Vy jste v únoru a mě zajímá, jestli došlo k nějakému posunu od toho února. Vy jste v únoru napsali, že zatím se zdá, že ten řekněme spíš občanský, městský a středovstavovský tábor má hezky nakročeno, aby si zkušenost porážky v prezidentských volbách zopakoval. Myslíte si to stále? No, uh, tak to bylo takový, myslím, že to bylo takový varování, že tím, že to člověk vysloví, to chce trochu jako zahnat tu možnost. Ale samozřejmě si to pořád myslím, protože mám dojem, uh, že že tenhle ten tábor hmm, příliš lpí na představě, že by jeho politika měla emocionálně uspokojovat. A že když si může vybrat mezi tím dosáhnout emocionálního uspokojení a vyhrát volby, tak si třeba Zvolí neúplně vědomě vybere Jasně. to první. Jasně, ale mimochodem, nepřispívá k tomu tak trochu i dnešní vláda která tvrdošíně nemá svého kandidáta, kterého by v tuto chvíli už klidně půl, tři čtvrtě roku mohla podporovat, mohla tlačit, ale ona to prostě nedělá? Mně to v tuhle chvíli tak nepřijde. Já nevím, jestli kdyby existoval vládní kandidát, Jestli by, jestli by to nějakým způsobem měnilo situaci, což možná měnilo, a jenom říkám, že, jako že nemám tenhle pocit. Ostatně ODS jistě ne jako vládní strana, ale když si svého kandidáta do prezidentských voleb vysílala a to... do, dopadnul úplně strašně, takže já myslím, že ta... Že ta prezidentská volba je něco trochu jiného než ty sněmovní volby no, a v tomhle to tady, nemusí takhle fungovat. Jasně, ale tady je otázka, jestli v momentu, kdy se dostane pan X a pan Babiš do druhého kola, nebo paní X hmm. do druhého kola, tak vláda se nechá nést emocemi, jak jste to zmínil, o hmm. možnosti Davu prostě hmm. celého a nepodpoří ho. Protože bude té vládě vadit buď to, nebo to, nebo to, a prostě nebude umět si říct, že jakýkoliv kandidát je pro ní, pro ní, pořád lepší než ten Babiš. Že? To by určitě bylo bláznoství, kdyby se takhle chovala, zároveň ale zároveň nemám, nemám. Ale rozumíte tomu? Já to tomu rozumím, ale je to ta hodně hypotetická úvaha a předpokládám alespoň tak jako stopovou míru realismu na jejich straně, že by to neudělali. Kolikrát už jste se v případě, ne této, ale české vlády, té stopové míry <laughs> Nedočkal. To je to nic, to byla ne. filozofická otázka. No, ne, na filozofii ještě není moc hodina. Ne. Ondřej Štindl, spisovatel, publicista a scénarista je mým dnešním hostem. Pořád si myslíte, že obsazení funkce hlavy státu není až tak moc důležité vlastně z hlediska fungování celého toho státu? Nebo nám Miloš Zeman ukázal uh, o jak se mýlíme, když si to myslíme? Tak uh, obsazení té funkce je důležité prostě proto, že lidi si myslí, že důležité je. Jo, hodně lidí vnímá, vnímá ty prezidentské volby jako velmi důležité a tím pádem se důležitými stávají. No ne, ale bez ohledu na to jak to lidé vnímají, tak ten prezident má obrovské pravomoci? Nemá obrovské pravomoci Miloš Zeman, myslím, jako ukázal v tom byl opravdu jak důsledný, že že může Dejme tomu posouvat hranice těch svých pravomocí, nebo chovat se způsobem, že bude brán v potaz i v těch situacích, kdy by vlastně být brán v potaz neměl. Jo. Myslím, že předvedl, že prezident může být politicky Jasně. silná figura, aniž by. No je politicky měl. tak silná figura, jak slabé. Jsou ty další pilíře. že? Jako je vládá, a jak moc ho potřebují nebo nepotřebují. Tak, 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 ale to pořád není to, o čem mluvím. Podívejte se, v případě té bankovní rady, kterou jmenuje on a jenom on, nikdo jiný, tak de facto může říct, řídit českou ekonomiku. On může říct, jak půjde a kam půjde česká ekonomika, protože i bankovní rada pod jeho taktovkou, myslím to zvolení podli, pod jeho taktovkou, prostě může zničit ekonomiku nebo ji našlápnout, ale to je přece obrovská moc. Ne. Je to jistě silný vliv. Tak vy nejste ekonom, já vím, ale <laughs> já myslím, že právě v souvislosti s novým guvernérem České národní banky a jeho prvními výroky o nezvyšování úroků, tak to postupně bylo vidět i pro veřejnost. Mimochodem, já jenom připomenu, že dnes. Bankovní rada České národní banky zasedá právě na těmi úroky. Je to úplně první zasedání v čele s novým guvernérem. Výstup budeme znát až ve dvě hodiny, ale ekonomická obec prostě sedí před počítači a čeká na to. Jenom pro zajímavost. Tak. Vy sám neschledáváte nic zvláštního na tom, že guvernér České národní banky je už se navázán na André Babiše. Prostě, ale takže mu radil, ať ve funkci ministra financí nebo ve funkci premiéra hrál v těch různých videích, které podporovaly to, co si myslí pan Babiš a tak dále. Prostě vadí vám to nebo ne? Já se nepovažuji za člověka příliš znalého ekonomik, Nicméně, myslím si, že to jmenování guvernéra Národní banky bylo jedno z takových jako posledních záchvěvů zemanovské politiky, který využil své možnosti naštvat docela dost lidí, který naštvat chtěl. <laughs> Ondřej Štindl, mým dnešním hostem, co říkáte na tu současnou kampaně? André Babiše byla už zmíněna v předchozím pořadu na to objíždění tím karavanem českými městy, kde ne všude ho přijali s otevřenou náručí, řekněme. Co si o té kampani myslíte? Já myslím, že to je trochu podobné jako s politickými schopnostmi M M Miloše Zemana, které jsou trochu přeceňované, tak jako myslím, že trochu přeceňovaný je je v úvozovkách jako genialita marketingového týmu Andreje Babiše, jo, že... Není my, tak geniálně, jak se zdá, myslíte? Myslím, že není a myslím, že je to taky taková pohodlná, pohodlná cesta, jak se vyhnout nějaký uh, sebereflexy, že si řekneme a Miloš Zeman, on je vlastně genius, tak toto máme těžký. Nebo a marketing Andreje Babiše, to je tak strašně geniální, s tím se těžko uh, vede politický zápas. Tak, to si Takže... zjevně říká teda především česká vláda dneska, která Prostě komunikuje, také komunikuje a nechá babiše v těch městech, kde ho nevypískají, tak tam ho nechá docela v pohodě zářit a nechá na sebe kydat ten hnůj všechny. je to tak. No tak těžko mu může bránit v tom, aby objížděl Česká Ne, vůbec ne, ale může mít svoji asertivní <laughs> může, svůj komunika, nějaká, může, ne, ne, může, může mít svůj Může, si tam dělat demolition derby jako s nákladňákama na, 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 stadionu. Jako... Může svoji komunikaci samozřejmě přizpůsobit tomu, co dělá babiš dneska. No, uh, no může... Nedělám. To uvidíme, jako teďka jsou ještě pořád ještě ne, ale myslím, že od podzimu by se mohla projevovat poněkud aktivněji. <laughs> Říká Andrej Štindl, publicista, spisovatel, který je mým dnešním hostem na sociálních sítích. Množí lidé si všímají toho, že Andrej Babiš notně přitvrdil v tom, jak mluví k těm svým příznivcům. Zatímco na to píškání prostě sklopí hlavu a cudně stydlivě odchází tak u svých příznivců, tak ta jeho retorika je hodně tvrdá. Zaznamenal jste, že vlastně změnil to na koho cílí teď? tak to dělá celou dobu, co je v politice. Když si, když si vezmete to, jak sám sebe prezentoval Andrej Babiš v těch jako prvních letech, kdy jako ano vystřelilo, tak ta, kdy, kdy hrál roli takového toho technokrata, který prostě zařídí věci a vlastně jako neideologického, tak dneska už to tak jako úplně není. Dneska taky, jeho role je jiná, je to opoziční rola, takže uh, s, se vymezuje nějakým ostřejším způsobem. A m, možná taky jako vnímá. Uh, to Samozřejmě, že českou společnost čekají nějaké těžké časy nebo těžší časy z důvodů, který všichni známe a který jsou. Uh, které jsou Objekty, z části, tím, jak tak. si přesahují hranice téhle země. Takže tam je může volné vidět svo, pole. voli tam volné pole, může vidět no, ale... svoji šanci někoho, kdo vyjadřuje nějakou frustraci, což je samozřejmě um, role, která je mu jako poctivému uživateli homeopatik na křivdu jako docela blízká. No ale já jsem, já jsem mířila spíše na to, že pokud je o levici, tak to už v podstatě vyluxoval. Na hmm. to už teď necílí. Ale zdá se mi, a mohu se hluboce mýlit, že prostě teď je v etapě luxování o kamurovců. To, že to už je ten styl té debaty tvrdé a až extremistické někdy. No tak ono, vyluxoval levici až natolik, že se nedostala do parlamentu a proto dneska Andreš, ano, a Andrej ano, Babiš... Ano, jako ne, tak to není, známe z historie, ne, ne, že... Není, vy... není v čele vlády, ale... Mm, což samozřejmě před těmi prezidentskými volbami ta matematika je jiná. A nemyslím si, že by... že by uh, zrovna o kamru dnes Andrej Babiš tolik ohrožoval. Uh, Hlavně si myslím, že to, co teďka před Babišem a jeho lidmi stojí, jsou ty prezidentské volby. A říkám, ty jsou, tam funguje jiná matematika než těch sněmovních. Až, až ty nějak dopadnou, tak se budou rozhodovat, co dál. Jen pro zajímavost, Lukáš Jelínek ovšem konstatuje, že tohle není kampaň před prezidentskými hmm. volbami. Že tohle je kampaň před tím, než soud se dostane k jeho čapímu hnízdu. A vzhledem k tomu, že on sám očekává, a teď jen interpretuji to, co si myslí Lukáš Jelínek, ale že on očekává, že ty dopady, toho soudního projednávání kauzy Čapí hnízdo, by přeci jenom mohli někoho nahlodat, jestli na tom něco není. A on potřebuje vlastně stmelit teď ještě víc to jádro, aby věděl, že budou stát prostě celou dobu za ním. To tak jako může v nějaké míře být zároveň jako uh, kauza Čapí hnízdo už běží uh, roky. No ale poprvé u soudu. Jo. To je přeci A úspěch. To je a vlastně do, doba jako vlády Andreje Babiše byla uh, podivná nebo pozorhodná v tom, jak moc věci typu čapího hnízda neovlivňovali průzkum, průzkumy veřejného mínění, že ta, jo, že musela přijít teda až pandemie, nezvládnutá, která jako trochu očásla podporou, kterou, kterou Andrej Babiš měl. Hmm. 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 Takže bych neřekl. Že jako z hlediska potenciální ztráty jako voličů pro něj kauza čepí hnízda, ať už dopadne jakkoliv, je jako nějaká velká hrozba. Samozřejmě jiná věc jsou ty právní důsledky, které to se pak případně jako člověku může docela hodit, když vyhraje prezidentské volby. Já. Ale, ale neřekl bych, že je to pro ně tak jako existenční problém z hlediska, z hlediska Uh, voličské podpory, jako je pr problém Andreje Babiše v prezidentských volbách a jejich druhé kolo. No, uh, zlý jazykové tvrdí, že existenční problémem uh, pro něj představuje hlavně současná vláda, která snižuje dotace, uh, chce je zacílit z velkých na menší podniky prostě dělá všechno to, co si hlídal ve funkci premiéra a ministra financí tolik let, tak teď se najednou může sesypat jak um, domeček z karetu. To samozřejmě může být pravda, to může být také odpověď na otázku po důvodech jak, jaksi zvýšené agrese nebo emocionality Andreje Babiše. No. Hraje o hodně, protože uh, samozřejmě přímá prezidentská volba v Česku je pořád dost nová. zatím jsme měli jenom jednoho takhle zvoleného prezidenta, takže není ještě ani nějaký jako úzus toho, co si člověk má počít, když prezidentské volby prohraje, jestli, jestli, je to vlastně konec jeho kariéry ve vysoké politice, nebo jestli to obná, jestli tam je ještě nějaká možnost návratu. Samozřejmě to hnutí, no ta strana Andreje Babiše je strana jednoho muže, takže on tam velkou konkurenci nemá, ale je otázka, co by jeho hypotetická prohra vlastně znamenala, jako jestli, jestli tu stranu dál povede, jestli uh, jestli se na něj nenalepí, by, jestli by se na něj nenalepila reputace čl člověka, který prohrává, protože on do byl spíš Jasně, Jasně, ovšem, kdyby z politického života zmizel, tak zmizí i jeho strana, alespoň mnozí politologové to takhle předpovídají, že strana, respektive hnutí, ano, má budoucnost výhradně tehdy, když je tam Andrej Babiš. Jakmile by tam nebyl, tak je milý to. Tak ta strana vznikla jak, jako servisní organizace jednoho člověka a pokud by tam ten člověk nebyl, tak skutečně nemá její existence žádný význam. No a když bude Andrej Babiš, jenom pro zajímavost, prostě když bude Andrej Babiš zvažovat, jestli by odešel z politiky, je to vůbec úvaha, kterou si může dovolit? Podle vás? Co? Člověk si může dovolit jakoukoliv úvahu, ale uh, uh, myslím si, že myslím si, že Ano myslím si, že Andrej Babiš jako není v pozici někoho, kdo by kdo by byl skutečně nějak existenčně ohrožený, jako v nejhorším se může vrátit, já nevím, na rodné Slovensko nebo kapkoliv. To přání o co myšlenky z vaší Nevím, to. jako, <laughs> snažím se... Ondřej Štindl, publicista, spisovatel, scénárista. Můj dnešní host. Moc děkuju. Děkuju za pozvání. A hezký den z plusu přeje Barbara Tahití.